Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Waterdom, teda pokud mi to řekl Venda správně, samozřejmě jako vždy, nepamatuju si názvy. A jinak, jak se vám tady jako líbí naše opalovačka v oblečení. Je to parádička, si myslím. Nemoc. Dneska máme opět nějaký parek a vypadá to luxusně na to, že jsme teprve na začátku a už takhle to vypadá mega. Je to strašně obří. Jakože až dozadu, když bude jenom sedít, tak to je fakt jako tady máš nabolo. Takovou tu divokou vodu, co? Taky tak jsou vlny, no. No, to myslím. Akad teda moc tady vlny jako nejsou. No, nemáš to zaplý. Neva. Hele, tady máš i koupanu, jo. Je to tady opravdu hodně, musím říct. A jsou tady obří tobogány, že se to docela dost těším. Užít za váma, holky. Ahoj. Vážně se tady budete... Dobře, no nic, jde. To je všechno, takže nebude mít žádný jdem plavky dneska. Jdem se na to podívat. Cože? Takže nebude mít plavky. Ne, asi ne, jo. Dneska prostě vyjedem v oblečení. Dobře, takže tak pojď mnou tady nahoru. Tady pojď. Dobře, už tam běžím. Jo, můžu běhat rychlejš. Počkej, ale on ještě i venku koukej. Outdoor. Ne, tak tam nic není. Už jsem se lekla. Jo, je? Je potom jako pokračování, jako víš co? Jo. O, tady může být i bowling. Dobře. Myslím si, že Maki na bowling dneska nepůjdem. Dobře, kam chcem jet? Já bych šel, tady na ten brňavý bych nešel, to je taková nuda. Dobře. A jdem nahoru. Myslím si sednu. Beru si zelený. Tak jo, máme to jako z první osoby a vypadá to hustě. Myslím si, že kdybych se koukala jako ze zhora... Já koukám ze zhora. Tak bych to asi nepřežila. Ježišmarja. Jo, teďka bych se utopila. A myslím si, že i Venda. Nevadí. Takže to bylo celkem jako docela... Jo, myslím, že vlastně proskočit. To je vlastně no jasný, ty jo. V reálu to lidi neskoušejte. Jinak tamhle jsou teda tobogány, které jsou přímo pro dva, že máš dva vedle sebe, tak bychom mohli vyzkoušet, kdo bude dole dřív jako. No jo, myslíš, že to ten fialový. Tím parem musíme najít. Ještě tamhle barevnej přímo. Najít, jak se tam dostaneme. No, to bych chtělo. A vždycky přesně, takhle když někam jako si teďka vzpomenu, když někam jdete a prostě vylezete někam na sakra. Kam jsi šla? To byla? Jsem u fialovýho, tady nahoře. Victoria Falls? Nevím, už jsem zase dole, že jo? Kam Tady to fialový schodiště. Já jsem tady v pohodě, já jsem tady, už nahoře, pojď. No, tak běž nahoru, ne? A tudy? No, jo, já jsem šel právě, co chtěl jít tam do toho druhého, víš, takže by jsem právě nevěděl. No chtěl jsi fialový tobogán, máš tady fialový tobogán. Pardon, dobře, tak hele, tak sedím. Trošku jsem to... Mám taky nevím, ale sedím asi... výjimečně. Já jsem ležel. Já jsem seděla, ty jo. Ale to je fajn, jako vím, že předtím to v tom minulém to bylo trošku zabugovaný v tom stylu, že... Jo. No. To, kdo si vzpomene, tak bylo to trošku takové divné, pochybné, ale teďka půjdeme opět do schodů. Ty jo, si vím, že teďka když ty schody, ty musíš pracovat. To a teda. Ne, nebo jdem, dobře, tak jdem nahoru ještě. Jo, ještě nahoru. Ještě jeden nějaký tadyhle ten tobogánek. Hele, tak tadyhle ten zelený nebo modrý chceš? Beru modrý, teda zelený. Dobře, tak já jdu modrý, třeba teď a jdem. Já jsem se zaseknul. Já mám nohy úplně venku. Dobře, ty jo, to je docela dost rychlý, teda bych se přiznal. Wow, proč je to tak rychlý úplně jak... Taky jsem se teďka tady úplně nehorazně jako překrucovala. Já už jsem dole, ale... Já ještě ne. Kde seš? Už jsem skoro tam. Tada! Dobře, tak... Sekla jsem se trošku, jo, trošku jsem se sekla. Nevadí. Takže tentokrát jdem ještě víc nahoru. Jo, nebo jdem na to vzdálenější, tady hele. Chceš? Jo, dobře. Protože já myslím, že tam už tam nic není, nebo můžeme se podívat potom ještě já jednou. Já myslím, že jo. Ok, ještě tak nic. Pak se kouknem. Kam půjdem? Wow. Beru tmavej. Tak jo, teď. Jo. Já se zasekávám. Oh, tak tohle je mega rychlý. A já mám to, tohle to je ten trichtýř, to co jsem byl já. Jo, tak já měla mega něco rychlýho. A já tady furt jedu jako do kolečka. Jo, tady trichtýř, jo, už vidím tvoje nohy, viděla jsem tvoje nohy, teďka uvidíme, jak Venda vypadne. No ještě ne, ještě chvilku to bude trvat. Vidím ještě tvoje nohy. Ještě furt jedu, ještě furt, a bum. Taková bomba, pleska. Pardon, no, tak jsem tam už buňknul. Takový to by v reálu by to asi... Vážně tudy nemůžu skákat, sakra. Bys tam asi vyndal mega moc vody.
Jo, no. Ale kam jsi šel teď? Zase tam zpátky. Dobře. A jestli chceš, tak bychom teda mohli jít tady teda nahoru, zase jako ještě vejš, jak jsi říkala. No. Jo, jo, jo. Chci ještě vejš. Teda pokud to... Jo, jde to. Jde to právě. Sky Screamer se to jmenuje. A to je fakt jako vysoký. Wow, jo, je to pro dva, to je to pro dva. A to je úplně totálně, to bude, no dobře, tak jdem na to teď. Okej. Žbůník. Ach, bože. Dobře, pojď sem vedno. No. Jdem tamhle. Dobře. Jdem sem. Já všimli si, že venku jsou taky, jo. Jdem taky tady na dvě. No jasný, tam půjdem taky. Makina se těší. Já chci jít sem, jako abysme šli zase spolu hezky. Jo. Jo, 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 jo. Tak to má to. 3, 2, počkej, my ani musí... Aha, musím si... Jo, ať jede. Jeď. Ček, jeď. On je zabugovaný asi. Aha, tak jdem sem. Ne, jede to, už to odjelo, hele. Tak jdem sem, kašli na to. Jdem sem, třeba si někam pošoupnem. To bych se neměla seknout, že jo? Makino, zasekla jsi to tu. Ano, zasekla jsem to. Ty jsi to tady ucpala. Okej, dobře. Ale tady a vedle ještě taky nějaký ten fialový s tmavým fialovým. Aha. Dobře. Hačnul sis. Je, já jsem si chtěl dát něco k jídu, víš. Já chtěl papat. Tady jdem ještě rovně, pojď. Jo, tady vlastně vy ještě zbyli tyhle ty, no. Twisters, tak jdu sem. 3, 2, 1, teď. Jo, oba dva jsme si, já jsem se seknul, super. Já jsem sekla taky, takže úplně v pohodě si myslím. Tak já jdu nahoru, to nemá smysl, protože on si ta postavička postavila a ono už to neslajduje. Jo tak, tak to je blbý. Já jsem dole. Ježiš, já se začínám bugovat jak hovado. Ale dobrý, už jdu. Jedu. A myslíš si, že se tady dá teda jít ještě ven? Já myslím, že by mělo jít. Kudy ale? Nebo, no, kudy? Právě to nejhorší, že tam nevím, dej maximálně tady nějaký VIP, to asi těžko. Počkej, víš, že je to obří, to chci ještě. To je nahoře. To je tam, nahoře. Takže to je z druhé strany. To je to černomodrý, tady černomodrý. Počkej, já nevím, kam jsi šla. No úplně na druhou stranu, opět. Jak jsme tam byli úplně poprvý. No jasně. Tak potřebuješ bílo-modrý tobogán. No ten je hned tady na začátku. Už to vidím, no, takže já musím jít. Já běžím. Dobře. Tak já se proběhnu. Jo, nevadí, proběhnu se. Mohli byste tam, jo, všichni tam běžíme, okej. Jo, tady to nějak nefunguje. To je fakt divný tohleto. Tady tohleto se nepovedlo, to nefunguje, nevadím. A zkusíme najít, jestli to jde opravdu ven. Já taky běžím, počkej. Hele, tady je kasa. Tak to je fakt trapák. Ale nic tam není. Tam je teda VIP, ale tam by to mělo jít ven. A jo, hustý, vidíte to venku. Je tam hustý? No tamhle to vidíš vlevo, jakoby v tom prostoru. No Maki, tady si ještě nějaký. Jo, jo, tak to Maki, pojď nahoru, ještě tam, jak jsme byli v tom bílomodrým. Hele, mě se to už otvírá. Jo? Počkej, Maki, pojď ještě na to bílomodrý. Pak půjdem ven, to bílomodrý. Aha, on není ale komplet. Ale dobrý, můžem tam. Jo, pojď Maki na to bílomodrý, ale ještě ke mně. Ale vždyť mě to nefungovalo. Ne, neboj, já chci vedle, protože tam je jedna taková trubka, který vlastně u nás tenhle ten typ, myslím, že tobogánu není ještě. Mm-hmm. To je takový to, že do toho vlezeš a pod tebou se to propadne. No, ani nemám jako nějak extra chuť to zkoušet v reálu. Já bych to rád zkusil právě já někdy. Hele, tady, Tiki Terror. Hele, tady si to otevřeš, nebo vlezeš do toho. A pod sebou to proklikni. Ono ti to odpočte. Já něco tam slyším. Oh, to hustý. Jo, už jedu. Jsi dojela dál. Nic moc, jdeme ven, Já ti dám nic moc. Opravdu nic moc. Hrozný. Tak jdeme tady na outdoor. Ano, teda. Ano. Už to bylo taky otevřený. No vždyť já jsem to otevřela. Oni se ty jako dveře hodně jako zasekávali. Je a tak no. Jo, jasně. Hele, a tady by mohly být takový ty s tím, a tady třeba můžeme rovnou sem, že to bude s
těma... S těma nafukovačkama. Jo. Jo, je. Jo, tak jdem. Kap, jdu vzadu. Sedím. Jedem. Je super, že takhle aspoň to je pro nás dva vždycky. No jasný, aspoň něco. Jak se vždycky vrátí a... Máme, jsme se zabili. Už se mi z toho začíná nablivovat. Dobře. Chceš jít tam? Nebo chceš jít tam na ten velký? Na ten velký jdem. To bude taky podle mě s těma nafukovačkama. Je to dost možný. A tamhle něco stavěj, všimneš si, jak tam jsou jenom ty schody. No jasně, no. Je jako fajn, že furt neustále přidávají... Že to furt to rozšiřujou. Přidávají nový, nový věci, no. Maki spadla. Ne. Maki přelezla zápradlí a skočila do vody. Takový to, už je to nebaví, tak já skočím dolů. Sebevražda. Ježiši. Jo, počkej, tohle je teda obří člun, obří raft. Pro dva, pro šest lidí. Jo, to je tohle. Počkej, já jdu naproti to. Nechci naproti. I tak. Adam. Musí prostě být naproti. Jo, musí to být dokonalost. Dobře. Dokonalost sama. A Maki si dělá fotky. Jo. Což se nedivím. Ale uvidíme, jak to bude vypadat, aby to nebylo nějaký fakt jako divný. Tak víte, já bych jako chtěla fakt vychytat nějakou dobrou, ale jak my se furt hejbem, tak to je hrozný. Já právě to spamuju jenom. Ale dobře. Ale myslím, zrovna tohle to mám strašně ráda, jako mi se to strašně líbí, ale bohužel u nás to moc jako není. No to je většinou v těch zábavních parkách, no. Právě. No. Ale teď... jak se jich dostaneme na tenhle ten? No teď to by, no to bude někde z té druhé strany nějak. Nějaká obcházečka tady, jo tady. Myslíš, jo. Jo, vypadá to, že jo. Tady doprava a jo, hele. Juhu. To tohle celý obcházet, ty kráso. To by se mi teda fakt chtělo. No, asi tak. Ne. Jo, jsme tu. Dobrý, tak vyber si jeden z těch. A nechceš tady pro dva? No tady jde taky pro dva. Jako vyber si, cokoliv chceš. Jdem modrou. Sedím vzadu. Ok, můžeš. Jdem. Jsme se vrátili. Tady to asi moc nefunguje. Takže jdeme zpátky. Tak ne, na... já si to sjedu. Maki! Já si to... Tak jo, to bych musela dojít. To... Ne, sakra, už to... To bys to rozjelo. Ne. Ne, dobrý, já tam dojdu. Já... Ne! Dobrý. A nedá se to nějak jako rozpohybovat? Myslím si, že ne. Právě, že vidíš, on tam přidal právě vedle. Přidal to, aby si mohla jít takhle sem zpátky, že jo? A skočit aspoň dolů. Jasný. Protože občas se to buguje. Takže pojď tady vyskočit nahoru a můžeme jít na fialovej. Žlutej? A nebo dobře, no tak sem. Tak, ne. Prej ne. Tak fialovej, pojď. Tak zelenej. Tak si spavni, no. Spavnuju, pokud se něco stane. Jo. Tak, jedem. Prosím. Jedem, dobrý. Že by už konečně paráda. Na potřetí to zvládnem. To je teda pěkně malý teda jako. Ale s nás se cení, jo. S nás se cení jako. Chápu. Jo, já si taky myslím. Jinak Vendo, posadíme pojď se opálit. Už se opaluju. Krása. Jo. Ok lidi, myslím si, že tady to ukončíme nějak. Vše jsme zkusili. Asi jo. A fakt mě tohle baví. No nic, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.